nastane, že ji budou muset pořadatelé zasypat a vymyslet se nějaký jiný úsek, nějakou jinou sekci. Přesunuju na pódium, uvidíme, co se tam odehrálo, který tam vlastně lez na bok, komentujeme si, jak se na ukázku postavíme na kolečko, bude to podle mě asi mnohem jednodušší záležitost, než stavit na kola velkou Tatru 815 celkem slušně. Možná bychom mohli také říct si to, co se vlastně na trati nesmí. To je obodováno trestními vody. Volmír Čáp naprosto perfektně, tuto část sekce Malý Lom zvládli. V této chvíli už se bude chystat na výjezd. A i ta nebezpečně na poprvé bez problémů vyšplhal. Jestli náhodou nestojí, poněvadž delší stání, mám ten dojem, nežli 15 vteřin je obodováno vytíkáním, takže tady jsou v podstatě nějaké kresné body, ale zatím to vypadá, že dobře, už jsme měli Tatru tak v náklonu, že dost možná by tady musel znovu zasahovat nějaká další Tatra pro vyproštění, ale nakonec to tedy zvládli. Takže to je připraveno. Pavel Vrbický zabere a postaví na všech. Radka Malického Pavla dohnal je 815, 6x6 a hop, a je to. Zvalihu akurát, to je voda. To je to zastavit. Tak teď něco málo ještě
ještě k doprovodným programům. Už tady Vašek říkal, že probíhá anketní soutěž České pojišťovny. Biltene, který jste dostali při vstupu do areálu s lístkem, najdete na prostřední straně anketní lístek České pojišťovny. Tak, už to přeletělo. Když ten lísteček vyplníte, odtrhnete tu levou část a vložíte do posudí, urny nebo krabice, která by měla být umístěná někde, kde jsou stánky do přezdení, ty střední části, tak tam je údajně stánek České pojišťovny, tam ho hodíte a teď nevím, 14 nebo 15 hodin bude losování, ještě mě povedl 15 hodin, bezchybné 15 hodin bude vylosování 10 z vás, kteří vyhrajou ceny, který máte právě na protější straně toho anketního lístku, tam se podívejte, co můžete vyhrát a pokud se chcete tyhle soutěže zúčastnit, nic to nestojí, nestačí jenom vyplnit vaše údaje, pojďte to tam do odpustí a po 15 hodině buď s tím rozhlasem dole na startu, nebo tady tím rozhlasem budeme vyvolávat 10 vás, kteří si potom přijdou nějakým způsobem vyzvednout nebo upřesnit poslání těch cen. No a druhá věc, kterou jsem chtěl říct, tady nad našimi hlavami lítá vrtulník, možná, že tady lítají dva, jsou určený i pro vás. Sekce číslo 4 je po vaší levý ruce, tady do toho areálu, někde nahoře na kopci, tam se jedou offroady, je to jakýsi vložený závod tady do toho traktriálu, taková trošičku ukázka toho, co se taky jezdí za seriál, jsou to offroadový menší auta než 2,5 tuny, na sekci číslo 4. Někam vyzal. Není zarytej právě, to je ještě dobrý, že není zarytej. Kdyby se zaryl, tak byl problém. Také ale jste ztratili, podívejte se po svoje nohy, jestli náhodou po nějakých štroblenech šlapete. Určitě byste sami nebyli rádi, kdybyste stáli své auta, čekali, jestli náhodou se nikdo neobjeví. Takže pokud najdete nějaké správné mobilní telefony, a tak dále, tak je prosím odveďte na ředitelství závodu, což je ta velká tribuna, hlavní tribuna, většinou ty trati. Tam to můžete odnést a pak když to ustráváte, tak se klidně nahlaďte. Nemá to pojištěné na zaměrku. Jinak vydělat opět vylosována, který jste vypočovali a je stále hodit soutěžního pokud nemáte ten akční úsek, pokud jste ho ještě nenašli, tak se ho po České pojišťovně. Povinné ručení na osobní vozidlo na celý rok zdarma. Jinak teď už na sekci číslo 16 sledujeme posádku číslo 385 Broně Ševčík a Olda Vašut. Trošku nám tady podporované tu branko, ale jinak zatím celkem v pohodě. Zvládáte jakou taktiku pro tuto sekci, která je pro vás na protilehlé straně od Malého Lomu, takže byste na ní chtěli vidět. Není to úplně ta nejtěžší
Vyšova. Po směru jízdy, ale jedno, jestli jdete nahoru nebo jestli couváte, takže teď posádka 576 zvolila tu druhou možnost, to znamená, bude do této branky couvat, ale je vlevo po směru jízdy, protože vozidlo jede směrem dolů z kopce a nezbývá nic jiného, než absolvovat pravděpodobně ten první bazének. Já jsem říkal, že jeden z nich je zabetonovaný, druhý je má bahnité dno, takže uvidíte, který je který. Teďka bude Tatra čumákem nahoru a první náprava bude určitě vidět výsed ve vzduchu, takže si můžete udělat krásný záběr. A pomalu jdeme první bránkou, uvidíme, jestli bude palec zvýšený nahoře, to znamená, jestli bránka bude projetá bez chybičky, bez doteku, bez zlomení. Ano, první bránka projetá čistě, pěkně a teďka bude víc do toho vláta do vody. Takže uvidíte konečně, jak je vlastně jestli si kluci naberou tu chvíli nebo ne. Už máme celý auto dole a vidíte, že máme 80 cm vody a možná ani ne. Kdyby to byl offroad, byl by to problém, ale pro takto velký úst to problém není, ale chci upozornit na jeden technický detail. Vidíte, že Rastil si se dal boty a má boty vlastně na přístrojové dese, protože byl připravený na jakoukoliv stejnou strategii, jakou měli kluci s 815, takže nezbývá nic jiného, než tu první bránu obkroužit, protože ona je postavená obráceně. Vytáhl Tatru sem nahoru do svahu a Ruda už je nahoře. Opět zouvání do svahu a snaha dostat ten těžký nákladňák co nejvýš, aby se vozidlo stačilo do té nejvýhodnější pozice, která je potřeba, aby jsme tu další průjezdovou bránu absolvovali bez problémů a bez doteků, ale znova připomínám, že dostat takto těžký auták do tak prudkého svahu je úkol téměř nemožný. Ono se to teďka částečně podařilo a vidíte, že to auto půjde zase čelní stranou a bude se naklápět do toho bazénu, půjde vlastně o šikmo projetou bránu. Šikmo projížená brána je vždycky atraktivní pro diváky, ale nebezpečná pro ten vůz. Ale já pevně věřím tomu, že 813 a 8x8 kolos tady tu situaci nebezpečnou zvládne a že se nestane žádná újma ani na zdraví posádky, ani na zdraví toho vozidla. Teďka se natrasujete, je to že to je někde jako ve výtahové šachty, že si víte nahoře a nikdo nic neopatroníš. Tak teď se krásně se kolíbe, namočí si nos. První kolu se téměř dotýká hladiny toho bazénku, už je pod bazénem a znova si kluci asi naberou trošku vody do kabiny. Tomu auto to nějak zvlášť neublíží, není tam žádná elektronika, není tam nic holostivého, je to všechno připraveno na to, aby ten vůz mohl sloužit i v těch nejhorších a už stojí. A vzhledem k tomu, že vlastně posádka nepoškodila tolik letos na těch branek, tak jsme se nějak nezdrželi mezi další posádkou. A opět budeme sledovat, jakou taktiku zvolí ta posádka. Opět jsme tam trošičku zadali a budujeme tak trochu jako průvodem.
jste možná viděli větší adrenalin tady číslo 5 na těch bazéncích, kde se opravdu posádky koupaly a některé situace byly hodně hraniční.